Já nebudu radši mluvit. Ne, klidně to tam posílej. Tak. What's this then? A ah, pipiny! Pipiny, slyšel jsem pipiny! Netopíři! Jo, já myslím ptáky. Netopíři! Už ho slyším, no. Klítá. A toho mě nevidí, ne? Ne, nevidí, on nevidí survíky, no, když je v, jo, tamhle, v netopíří tam formě. Tamhle letí, vole. Yes! Blast. Jo, blast. No, já jsem jenom se chtěl probudit, protože jsem spal. Konečně Dark Lord. Dneska je hra číslo 6. A zatím je samá Vrejta, samý Legion. Konečně máme proti sobě Spirit Kalič. Prostě máme Drákulu. Upíra. Oh, Témos, Bajborůvka. Brabra. To je docela dobrý místečko. Líbí se mi, jak předělali ten Ormond, že to je tak jako ta mapa předělaná, že to má jiný rozložení. To se mi líbí. Tak ať neběží ke mně. Tak ať neběží, běží do tomu. Prozradit ho. Je, měl, on má... Tak ať stojí, ne, když na ním běžím, ty vole. Má over ten. Ustav, kurva. Je. Ripleyová, stůj ty... Ne. No jde za váma killer, teď už. Skočila do lokru. No zašlap mi totem, takže už jí nesundám z háku. No ver to hide. Over to hide, no. Ona je v lokru. Černý, otočil se a nic, to je do prdele. Chudák. On jí neviděl, jo? No byla v lokru. Jo, takhle. Má quick and quiet, takže má asi headowna, řekl bych. Du. To jsou varhany, ta hudba. Říkám to správně, ten hudební nástroj. Jo? Tak vám. Pane, vy lítáte? Já jsem to dokázal. Vedle, ohýnek. Šlape do soli? Je to Vrejta? Nevím, já jsem tam asi šlapil. Ne, dostal slovo, jak šlapil do soli. Trojková soli a OP. Co to bylo? Overcharge. Má overcharge, no. To už jsi neřekl. Jo, to jsem říkal na začátku. Ne. Ano, jak jsem měl těžký skleček. Dal jsem to. A ti to pokoukáš, že to budu střídat na YouTube. Proč? Hele, nedělaj scratch marky, to je dobrý. A ono to jde střílet přes malý předměty, ale koukám, že tady ta skl... No prčit, ty jsi nakecal. No, jsi dobrý, dal jsi mě prostě. Ale přes tu větší skálu už to pak nedá, koukám. Bohužel jsem udělal jeden blbej sidestep do strany, takže mě dohnal. Zase to tam, no, dobrý, děkuju, kdo ho zase prozradil ty, takže tě nesundám. Ne? No. Ale je zase u mě, kepí mě koký, no. No, já koukám, no. Vývoní, no. No jasně, dropni tu paletu, když máme jich, vole, bambiliony, víme, co s nima. Já tady, vole, běž po tý svině, běž. Jo, zadrbej úplně nejvíc. Kvůli ní nemám totem. Kvůli tobě taky. Jo, máš ještě skoro žuky, to je poko. Jo. Co hlídá jenom ten jeden gen, žádný jiný, jako. Let the music play. Teď přemýšlím, jestli mám sundat tu Ripleyovou nebo ne. Ještě čas. Jak furt visí, ne? On je u mě někde, ale nevím, jak přijde. Papej. Čísky, hajzla. Čokel. Neskákej. Neskákej, vole. Neskákej. Ale sundám tě, víc pro tebe neudělám. Protože seš trouba. Propnout paletu hnedka na začátku, že se nestydíš. Že se nestydíš. Salvation or sacrifice. Pomoc. Ona za mnou dolejzá. Nech mě bejt. Vypadni. Čokel mě hryznul do prdele. A ukoustí kakánek. I'm dying. Help me. Nezajímáš mě, ne, nezajímáš mě. Vypadni. Tak staň a udělej ne. Ano, to přesně umíš. To je jediný, co ty umíš. Dropnout paletu. Gratuluji ti. Jo, jde tam, no. Tak se schovej.
Ona ho teď natáhne na tebe, vole. Ona utekla, jde za tebou, no. Ona tam už není. No, no. Ale jde po ní. Ty vysíš? Jo. Jo, jo. Ale ta Kate mě sundá. Aha. Ale můžeš se jít healnout k nám, no. To ne, já se tady přes Resilience, přes Iron Will dělám tady generátor, zatím pěkně jo. V klídku. GG reklamy jedna minuta, jo, money, milionos. No, kdybys měl subíka, tak neřešíš reklamy. A nebo, kdybys koukal na Kiku, tak neřešíš žádný reklamy i bez subů. Nebo tak. Easy peasy, lemon squeezy. Ona mě píchla, vole. Počkej, jak jako? Tak to ji necháme taky vyset. Když tady nejseš, tak. To je pravda. Jinak pán visí v basementu. Tu krev jsi neviděl. Tak má oppression a ne overcharge, vole. Oppression má, no, že když nakopne gen, tak... No, no, no. No, ale já jsem říkala overcharge, ty jsi říkal, že jo. Aha, to jsem ti špatně rozuměl. On to začíná na O, nevím, proč začínám no, obojí na O. Teď, vole, to... Oppression. Ale vždycky se to ukázalo, ne? No, ale to poprvý, pak už ne. No, ale mi se to neukazuje vůbec právě, jinak bych to řekla, dobře. Jo, takhle. Nemám reklamu, nemám suba, as adblock. Ty hajzle. Takže když koukáš na moje... Suba, vole. Takže když koukáš na moje videa na YouTube, tak z toho mám velký prdaj z YouTube. Že se nestydíš. Už? Hm? Tak jo, tak já jdu bráně, u budky. Já už se teda hýlnu, no. Počkej, mě tohle asi nedá. Nedá, no. Jo, dá. Nedá. Au. Co jsem se píchnul. Seriously? Tlaču to tam. To je napínavý, je to napínavý. Skillcheck, skillcheck, young game, pojď. On se odhák, jo, nebo kdo ho odhák? Pojď. A už se neodhák. Mám 9-9 bránu. Já 0. Ty jsi za killer checkem, ne? Ne, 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 vůdky. Počkej, no to je hrad. To je hrad. Já myslel, že to je, já myslel, že to je brána. Ale já jsem přesunul asi totem, vole. Já jdu k tomu totemu. Vy jste viděli? No tak ty mu nechoď. Ne? Ne, tam jsou oni mrtví, vole. Ne, oni se pozvedali. No, tak já ho přesouvám teď, že budou nadšený určitě. U této je moje brána. Hele, je z něj tento nonc, vítací. Hele, on ale nevidí skrečmarky, vole, v tomto temu. Takže už je v prdeli. Já otvírám to druhou gate. No, my jsme safe. Okay. Triple kill. Škoda, že nemá ten addon na ty vohínky, vole, v týdku. Jo, to je škoda, no. Bye, have a great time. We did it.